Hynek Čermák. To byl nástup. Pěkný. Pěkný. Děkuju. No, jestli to chceš třeba, můžem klidně, jestli to nějak jako, jo, že víc krásy to dá. Ne. Můžem s tím trávit hodinku třeba. No. No ne, to bychom, jako se tam nevešlo. Ale Hynek Čermák, prosím, český Tom Cruise. Tak to slyším poprvé, Táňa Vilhelmová vždycky říkala, ještě Vilhelmová, že jsem český Bruce Willis, tak Tom Cruise. To... No ne, tak děkuju. Já jsem nešel úplně po té podobě, ale... Já jsem někde viděl nedávno video, kde Tom Cruise odpovídal, zda je pravda všechno, co lidi na něm hledají na internetu. Jestli umí z helikopteru, jestli umí tohle. Ty toho umíš víc. Takže Hynek Čermák, český Tom Cruise, umí zpívat, kreslit, hrát na minimálně 5 nástrojů, řídit letadlo, slaňovat, střílet, skákat s padákem, řídit nákladák, autobus, bojovat zblízka, šermovat, fotit, hrát, režírovat, jezdit na všech možných prknech, tančit, rozpoznat doutníky od dýmky a jezdit na motorce. Jediný, co oproti Cruiseovi neumí, je létat s helikoptérou. Je pravda, ale všechno ne. No, zkus to zpochybnit. Hele, je, vlastně je to pravda. Samozřejmě, když mi dáš třeba 5 hudebních nástrojů, tak bych si je musel vybrat já. Jo? Abys mě nepřekvapil nějakým, který opravdu neovládám. Je pravda, ano, řídím autobus, řídím auto, nákladák, motorku, to je pravda, letadlo taky. Ano, umím střílet. Hele, je to všecko pravda. Je to. Takže prostě... trojka Top Gun je jasně obsazený. Ano, a bude to o jednom kytaristovi, který občas jezdí na prkně. Takže bondovka v zásadě. Taková spíš bondovka. No ne, a toho umíš celkem hodně. A dočetl jsem se, člověk, který tohle všechno umí, má krizi středního věku? Já mám krizi středního věku, se zdočil. Já nevím, jestli ji máš, ale říkáš to. No, ono se to má říkat v mém věku. Jo. Aby člověk byl jako normální. Jo, takhle. No, že když řekne, žádnou nemám, všechno umím, ale... Ne, jako někam přijdeš, někdo se tě zeptá, jak se máš, ty řekneš, hele, dobře, je to super. Fakt. V tomhle věku? Jseš v pořádku? Jako? Jseš třeba aspoň trošku nemocný nebo nešťastný, ne? Řekneš, ne. Ale prosím, je tak jako zajít třeba někam k doktorovi a zjistíš to. Aha. Tak ne. Tak já to jako říkám, no, abych jako dal zadosti. Takže malá krize středního věku tam je. No, ne, já jsem někde slyšel, že ty říkáš, hlava říká, ještě můžeš, tělo říká, dej si to, ale umřeš. Ano, no. To je pravda, to jsem zjistil, když jsme točili ten film o těch boxerech s Petrem Bebjakem, že vlastně najednou ta rychlost už není taková jako před 20 lety, i když člověk jako cítí, jak by to mělo proběhnout, tak to jako udělá a zjistí, že to bylo naposled a že jestli to nemají natočený, tak už musím až zítra. Jo, takhle, no ale jinak, ty máš velkou figuru. Ale vrátil se zpět k motorkám, takhle, krize středního věku. No, tak krize středního věku samozřejmě souvisí s motorkama. Když máš krizi středního věku, jak si koupíš silnou mašinu nebo Ferrari, tak na Ferrari nemám, tak jsem si koupil vojetou starou, ale silnou mašinu. Takže jsem se k tomu jakoby vrátil, to máš pravdu. No. Ale pak jsem schodil 20 kilo a zjistil jsem, že je na mě těžká. Takže stojí v garáži a než bych se do toho všeho v oblíka vytlačil ven, tak spíš jezdím na skútru, no. To je možná ta krize středního věku, no, už se mi nechce s tou těžkou mašinou... Jako místo Ferrari skútr? No, v podstatě jo, no, ono je to taky rychlejší dneska v Praze, zkus někam jet s Ferrari. Jako budeš stát v zácpě, anebo vyjedeš na kočičí hlavě a rozbiješ Ferrari, takže... A já myslím, přemýšlím, jestli jako skútr pomáhá na krizi středního věku. Hele, to normální člověk začíná, víš? No, tak jako, víš co, to je ten střední věk. Já když jsem začínal, tak skutry neexistovaly. Takhle. Takže teď si to užívám. Jo. No a ty jsi ale jinak velmi vytížený herec, ne? Takže tam ani nemůže být vlastně čas řešit krizi středního věku. Letos. No, ale je to ten důvod, proč mám ten skutr, jo? Když jsi vytížený, tak musíš být všude za 10 minut. Což na tom skutru jde. Jo, to jsem právě zjistil. Jako vytížený samozřejmě jsem do jisté míry, ale snažím se to tak trošku brzdit, abych nezešílel. Tak a myslím, že se mi to daří a o to jsem šťastnější při té práci, že tomu věnuju teďko víc času a energie té jedné práci, než bych tu energii a ten čas rozprášil mezi 5 dalších.
Snaží se to trošku brzdit, což znamená, že letos Hátkovi stíno, Hranice lásky, Hlavně to zdraví, točil Děti na Gána, který budou mít příští rok premiéru. A určitě jsem zapomněl ještě na několik seriálů. Seriál žádnej, zapomněl si na několik divadelních představení. No a ono to tak vypadá, ale ty filmy mají premiéru teďko v jednom roce, protože byl ten covid. Ale já jsem tohle všechno natočil vlastně za poslední 3 roky. Tak to není zas tak hrozný. No ale pravda je, že za poslední dobu tam nehraješ už úplně to, co tě proslavilo. Takové ty sympatické postavy, jako třeba Krejčíře, Roubala. Myslíš Banda... zabijáky. No, máš pravdu, no. Myslíš tak... tak jako trenér hokejových dětí. No. Mě to kdysi říkal můj profesor herectví, pan František Němec, tak mi říkal, tak asi před 5 lety, když jsem točil třeba Rapla, byl jsem takový vyčerpaný, tak on mi říkal, pane kolego, to nemůžete ty scénáře si vybírat, jak si je vybíráte. Říkám, jak si je mám vybírat? Já vám řeknu, to já vemu scénář a tam je na začátku napsáno. Hrdina se prodírá džunglí, tak to ne. Nadrujeme, hrdina jde po poušti, taky ne. Hrdina běží, taky ne. Hrdina sedí v kavárně, kouří, to je scénář pro mě. Takže já jsem si od něj takhle nechal poradit. Ale ty to máš naopak. No teď už takže právě ty první 3 scénáře, hrdina běží, hrdina skáče. Ne, to všechno už právě se snažím odmítat a už díky Františkovi čekám na scénář Hrdina sedí v kavárně a kouří. Ale to zatím hraje Barťák. A dlouho bude. A dlouho bude. Ten přežije všechno. No ne, ale zase za tadyhle ty sympatiáky, jako byl Roubal, Krejčíř nebo Van Damme z filmu Národní třída, jsi byl nominován na český lvi? No, to je pravda, no. Ti šly tyhle role? Jo, šly mi, ale všim si z jedné věci, proto já už to nikdy nebudu hrát. Seš nominovaný, ale nikdy to nedostaneš. Jo, proto ty teď... Páč je to Parchant. Jo, a Parchantovi se ceny prostě nedávají. Takže já musím hrát někoho hodného, protože potřebuju cenu. Chápu. A kdo je teď z toho tvého repertoáru takový hodnej? No, já právě nikoho nemám, no tak jsem se snažil hrát toho hokejového trenéra hodného. Ale protože to je hokejový trenér dětí, tak mi řekl, hele, jsi moc hodnej, to mi bude dneska průšvih. Jo, takhle. Nebuď na ty děti tak hodnej, ať aby to není to špatně... No, aby si to někdo špatně nevyložil. No, tak čekám na nějaký, jako, aby to bylo mezi, no, ale to není jen tak. Já bych třeba mohl hrát France Kafku, ale řekni to někomu. No jo, to já klidně řeknu, ale jestli na to někdo přijde do kina. Když ho budeš rád. No, právě. Nebo když vůbec někdo natočí film o Franci Kafkovi. Máš pravdu, no. Ne, ale tak jako ty se snažil v komediích, ne? V poslední době bych řekl. No já mám rád komedie, je to vlastně důvod, proč jsem začal dělat herectví. Mě prostě bavilo a baví lidi. Jo? A já jsem miloval a miluju do dneška Louis de Finé, Jean-Paul Belmondo, Peter Sellers. To jsou lidi, který, když mě bylo 10 až 15 let, tak jsem na ně chodil do kina a říkal jsem si, Ježíš, to bych chtěl dělat. No, takže i ta francouzská komedie vlastně jako obor mě tak trošku baví. To jsem poprvé zkusil, jsme dělali Vinaře. Ten scénář vypadal tak jako francouzská komedie. I se tam mírně, se nám to, myslím, podařilo to tam jako uskutečnit. Tak no, to mě baví a to je vlastně obor, který by mě bavil furt. No, no ale ti to jde. Teď jsem včera jsem viděl premiéru vaší hry. Milion. Milion. No. A tam to je komedie. Máš pravdu a dokonce z francouzského prostředí. Hral jsem tam Francouze. No, no, je to komedie. Ano, a to je přesně to, co mě baví. No. Ano. V Davidském divadle třeba homosexuální kuchař. Homosexuální kuchař Svíny, to už má bohužel to, poderniéře. A to by ti nikdo nedal na plátně asi. Na plátně ještě jsem tuhle nabídku nedostal, no, ale s radostí bych ji přijal, samozřejmě. Určitě. Takže konec, dost bylo Roubala, teďko homosexuální kuchaře. No, tak, klidně. Možná v nějakém pořadu o vaření. Hele, to je tam možná... teďko hledají často někoho. To je díra na trhu, ano. Jsem pro, klidně bych to hrál. Aby si nezačal potom objíždět fast foody a kontrolovat jako jejich kvalitu. No ne, a ty umíš i odpočívat? Já umím... Že vypadá, že jsi velmi pracovně vytížen, když... Jak to vypadá, když Hynek Čermák odpočívá? Jako mám říct pravdu? Zkus to. To bude hrozně nerovnáno. Promiň, počkej, máš tady ženu? Že mám. Jo, takže... Proto nemůžu lhát. Zkus to, no. No já si prostě sednu ke stolu a čumím. Jako na televizi? Ne. Jako na ní? No, na televizi, jenom když je doma žena. Na televizi, jenom když je doma žena, protože upřímně řečeno, já tu televizi neumím zapnout. Já bych si ji rád pustil. Jo, takhle, když ti nepustí takovou. No, já máme doma velkou, krásnou televizi, ale když žena není doma, tak já, než bych z těch 7 ovladačů zjistil, který patří k té televizi, tak radši koukám z okna. A nebo na tu vypnutou televizi, protože proti ní mám
tu židli, já sedím u stolu, já nemám rád křesla, jo, to je nepříjemný. Tak sedím u stolu, i když teď už tam mám křeslo, to je pravda, že žena mi furt říkala, já vím, proč tě bolej záda, protože sedíš na té dřevěné židli celý den. Jako no, takže já prostě čučím. A když už... Když přijde žena, tak ti zapne televizi. Zapne mi televizi a řeknu děkuju. A čučíš dál, no, jasně. A čučím dál, no. Takhle máme krásně bohatý manželský život. No to musí být šťastná. A já myslím, že to máš nějaký sofistikovanější, protože mám, ty dýmky jsem slyšel. Ale já ti klidně můžu říct, že při tom kouřím dýmko, že to je sofistikovaný. Můžu ti i říct, že sednu do auta, odjedu do lesa, zapálím si oheň, to je taky pravda. A je to sofistikovaný. Můžu říct, že si sednu na plachetnici a vyrazím třeba po Středozemním moři. To mě baví strašně, to miluju. Tam jsem sám a jsem úplně šťastný. Teď si vyber. Líbí se mi, že všechny ty činnosti jsou osamělé. Ano. Co nejdá od manželky? Ne, já ji často beru sebou. A jezdí? Jezdí, jezdí. A ona jezdí víc než já. Ona je cestovatel, na rozdíl ode mě. Já vlastně už... Už necestuješ? Ale jo, cestuju. No tak teď s tím covidem to bylo jako složitý. A ona je to tak složitý kvůli těm povolenkám a těm věcem, že na to umí vyřešit a úplně ne. Ale mě jako opravdu stačí, že jedu na Brdy. Jo? Nebo někam k Berounu prostě a tam jsem spokojený. Já jsem totiž slyšel, že sbíráš batohy. Tak ty jenom sbíráš, jo? Je to pravda, no. Batohy jsou taková moje úchylka. Ale to je myslím, tím, že vlastně od takový raný dospělosti pořád hledám nějaký místo, který je moje. Furt jsem někde na cestách a zvykl jsem si všechno své mít sebou. Takže já prostě ty batohy mám rád. No. A já jsem je často používal a teď je třeba používá můj syn nebo moje žena. A když někam vědu, tak si ho taky vemu. No mám jich hodně, já se omlouvám. Kolik? Já tak hrubým odhadem třeba 30. 30 batohů? No, je to uchylný. Je. Je pravda, že lidi mají jeden kufr, jeden batoh, že jo? Ne, tak lidi mají jeden batoh 30 let. Ale já mám 30 batohů. 30 batohů a z toho některý mám 30 let. To zase jako pozor. A v čem se liší? Nebo jakoby, máš tam nějaký vzácný, že to už nosil praotec Tramp? Nebo? No v podstatě máš... Ne, já se zabývám batohama, který jsou na fotografickou výbavu anebo na střeleckou výbavu. Jo. A to je, hele, to bychom vás strašně nudili. To jsou takové specifikace jako maličkatý, co ten batoh musí a jako obsahovat. To ti tady nebudu do toho vůbec zabíhat. Prostě spoustu těch věcí na focení. No. Ty vyrážíš, když takhle vyrazíš na ten wander, tebe nebavilo nikdy fotit krajinu? Krásná krajina. Já jsem to samozřejmě zkoušel, ale moc mi to nešlo. Ale pak jsem udělal jednu poměrně slavnou fotku, kterou lidi mají rádi ode mě. A to je fotka moravské krajiny. A všichni mi vyčítají, jak to, že to není akt. Ale on to je akt. Já jsem totiž jel a najednou jsem si říkal, sakra, čím mě ten kopec tak zajímá. A zastavil jsem a chvilku jsem na ten kopec koukal a pak jsem zjistil, že vlastně jsou tam takhle vyholený ty pole a pak je ten kopec a tam je lesíček jenom takhle na vrchol. Tak jsem to cvaknul. Krásný, prostě to má perspektivu. A jsem tak, to je akt, to je přece krajinka. A jenom někteří udělali, není. My tam ten pahorek vidíme. Takže když neseženeš modelku, tak jedeš hledat... Na Moravu, no. Zalesněné pahorky. Zalesněné pahorky, no. Hele, zkoušel jsem to, ty krajinky. Zkoušel jsem i street foto, já nevím co všecko, ale jakmile na té fotce není nějaká ženská, aspoň v plavkách, nebo aspoň její portrét, jak se někam dívá, něco hledá, něco po něčem touží, tak mě ta fotka přijde málo. Je to zvláštní. Ale každý má nějaký svoje téma. Jo, jo, jo. Ty prý to máš od 15, jo, fotit. Jo, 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 asi tak. A když jsem já to... jsem měl taky v té době. No, no, ale já jsem to tenkrát říkal tátovi, táta je malíř, ano. Že jo, a maluje akty celý život. A on mi říkal, no to ti asi vydrží do konce života. No. Tak asi má pravdu. No drží tě to, drží. Jo, zatím mě to drží. A úspěšně děláš výstavy? Jo, děkuju. Dělám výstavy, dokonce uvažujem o tom, že bychom udělali knížku, což opravdu u fotografa amatéra, což jsem já, je takový hrdinský přání a spíš touha, tak snad to vyjde. Dneska třeba není papír, že není to jen tak. Udělat knížku opravdu je dneska, myslím si, že je spousta skvělých fotografů, kteří by se to zasloužili a jestli mně se to povede, tak si jim tímto omlouvám. Ne, to není na omluvu, to si... Mimochodem, tvé děti zdědili umělecké nadání? No, oba dva. Bořek jako herec, Hedvika jako herečka, jako textařka, Bořek i vlastně jako režijně, i fotograficky, no, i oba zpívají. No, mají to bohužel
střelený tímhle směrem. Doufám, že v dnešní době to nebude cesta do pekla, no. Přitom syn začal nadějně, ne? S judem. Syn začal nadějně s judem, ale ono ho to tak nějak připravilo do života. To se bude hodit, když začneš dělat judo ve 4 letech, tak už to nikdy nezapomeneš. To je prostě, to je navždy. To je, když jezdíš na kole. Takže tomu, myslím, zůstane. Takže ty jsi dovedl na judo ve 4 letech? No, to ono se začíná v těch 4 letech zhruba. Ty jsi ho nechtěl? Nechtěl, ale věděl jsem, že prostě musí nějak vybít tu energii. No, tak než aby doma zlobil, tak dělal judo a bubnoval. Bylo to ideální. Přemýšlím, co bylo horší. No, ne, obojí bylo super. Obojí bylo super, akorát, že to prostě dělal tam, kde měl a bylo to v pořádku. Samozřejmě sestra Hedvika to odnášela, ta chodinka s ním zkoušela taky judo, ale to byla spíš taková legrace, pak skončila na gymnastice a taky to do dneška dělá. Takže doporučuju, no. Doporučuješ. Jo. Takže děti, ty se ti povedly. Jo. A ty sám si nebyl úplně vzorné dítě. V kolik jsi zdrhnul z domova? No, asi v 15, no. Ale to vlastně moje děti taky svým způsobem. Já si myslím, že to je dobře, protože pak se velice rychle jako naučí s tím světem jednat a sami se o sebe postarat, což je, si myslím, důležitý. No. Takhle se k tomu vedl. No. Že jsi jim jako v 15 naznačil, že existují jiné byty, kde já jsem si kdysi... Já jsem si kdysi přečet knížku Líný táta. Ne, ale... Bohatý táta, Chudý táta a pak Líný táta. To jsou jako nějaké dvě knihy, které mě... Ne, že bych se podle nich řídil, jo, ale měl jsem deprese z toho, že jsem špatný otec. Pak jsem si je přečet a řekl jsem si, to dělám skvěle. Já to dělám vlastně tak, jak to tady v těch knížkách píškou. Jo, takže mám radost z toho. Že jak se má chovat Líný otec? No, ono je strašně dobrý, když vlastně to dítě po tobě něco chce. Jo. A ty řekneš, hele, víš co, dělej si, co chceš. Místo, abys mu říkal, musíš to dělat takhle, takhle a takhle, tak on ti řekne nějaký svoje jako směry, po kterých touží, a teď se ti ptá, a co mám dělat? A ty mu řekneš, no já bych udělal tohle, ale ty si dělej, co chceš. A to se mi hrozně osvědčilo v té výchově dětí. Takže teď známe obsah knížky Jiný táta, už ji nemusíme číst. Je tam ještě nějaká, přidáváš tomu nějakou svoji radu? Ne. Ne. Tam je všechno. Ještě k tomu vaření, takhle na závěr nějaký recept. Já jsem slyšel, že jsi dobrý klobásář. Jako že ti jdou klobásy? Jo, no hele, já... Takhle, kdybyste se ocitli někdy třeba na zámku Kratochvíle? Na Kratochvíli dělám, ano, dělám klobásy už dlouho. Ano. Jako tam máš stánek? Mám takový stánek s klobásama, tam je prodávám, protože herci v létě nemají moc práce. No, co se smějete, to je pravda. Gencer dělá palačinky. No, já dělám... Jako fakt? Klobásy, no, nebo točím pivo, pak uklízím. Tak co se namane, no, je prostě potřeba na tom zámku se o ty lidi postarat. Říká, karanténa už skončila, víš to? Vím, ale já jsem k tomu nějak přirost. Jo, zůstalo ti. No, a prostě mi to zůstalo. Mě to opravdu, ale mě i baví vařit, jo. Já třeba dělám nejenom klobásy, já třeba hrozně rád dělám stejky, jo. A dělám je ve vohni, to mě hrozně baví a takovýhle věci. Já jsem kdysi třeba pek i bábovky, když byly děti malí. Ale teď už to nikdo nejí, tak už to nedělám. Ale fakt to bylo, to mě bavilo. Dneska peču chleba třeba, no. Jako nepletu. Jakože ráno ve 4 roztopíš peci. No ty si to představíš hrozně romanticky, ne? Ve 4 vstávat, ne, romantika. Tak už to dneska nechodí normálně. Přijdu prostě večer z divadla, jako v 1:30 v noci třeba tak, že jo. Vemu tu pekárnu, nasypu tam mouku a tyhle věci zapnu to a jdu si lehnout. Ty máš pekárnu, kam stačí nasypat mouku? No mouka samozřejmě nestačí, musíš tam dát teplou vodu, musíš tam dát kvásek, trošku cukru a takový dá různě to ochutit, teď ono se to tam zamíchá, pak se ješ lehnout nebo si odevřeš láhev, no a ono to je třeba za 5-7 hodin hotový, někdy za hodinu, podle toho, jaký druh chleba pečeš, ale vidím, že se, no ano, že se nebavím s odborníkem na chleby, takže to je těžký, těžký ti vysvětlit, jak je to, to je docela náročná věc udělat dobrý chléb. A ty si pěstuješ, ty máš vlastní kvás. Ty bys vždycky chtěla, aby to bylo dokonalý. Ne, nemám vlastní kvásek. Tak jsou rodiny, kde se to dědí z generace na generaci. Pro prababičce tady máme kvásek. No, já třeba nemám. Já prostě úplně nakruto používám většinou prášek do pečiva, no. Takže je to spíš taková buchta, ještě mi to většinou spadne. No. A když je nejhůř, tak přineseš mocný Čermákův macek, jak se má jmenovat nějaká klobása? Já jsem se řekl, že to bude film. To nevím, jestli to prodáš jako...
Ano, ano, Čermákův macek se prodával teďko na Kratochvíli. Byla to klobása a Čermákův macek je, protože moje žena je Čermák Macková. Jo? Jo, jo, jo. No, u nás, no, můj tchán je macek. Ano. Teda on je macko, no ale je to velký chlap. A ta klobása se teda... A ta klobása se jmenuje po něm. Ne, že by nežil, on žije. Jestli přežije tohle no, vyprávění. Ale... Kdyby... A byl zájem, ne, o Čermákův macek? Hele, vlastně nebyl. On stál 66 korun. Takže k těm cenám, co na té Kratochvíli máme, to byla jako luxusní záležitost a málo kdy se to prodalo. Dobře, tam párek v rohlíku stál 15. Tak já co si dá? Tohle byl macek. No dobrý, no ale 66 korun. Čermákův. No dobře, ale 66 korun. Jdeme z Davidského divadla. Jasně, ale vedle mě prostě kamarád Marek, párek v rohlíku, 15. Takže prostě pohoda, tak si dali dva párky v rohlíku a Čermákův macek byl každému volnej. Čoče, zkus příště přivízt domácí kváskový chleb. No, ale to bych musel, hele, tam bylo letos asi 800 lidí. To bych se zbláznil, to bych nedělal. Myslím, že než bych ty chleby dopek, tak ty první by mě stvrdly. Já na to nemám úplně manufakturu, víš, já jako přece jsem takový jako spíš, to je jak to focení, takový amatérismus. No tak tam ti vyjde knížka a doma dobrý, jo, takže vy už nechodíte nakupovat chleba, vždycky staneš a... No, nechodíme, no, máš pravdu, nechodíme. Já prostě peču chleba, to je vždycky, každý ráno je hotovej, k tomu dělám snídani, žena většinou dopoledne tančí a teprve potom jí, no... No a k obědu normálně dělám, buď třeba žena nejí maso, takže se snažím udělat nějakou vegetariánskou záležitost. Většinou cizrnu zpracovávám se salátem. Občas rajče upečeme. No a k večeři spíš se jdeme projít, to je zdravý. Tam už šetříš na jídle. No to ne, tak my se projdeme i daleko. No jo? Co no. Nevytančila, to se vychodí večer. No, to se večer vychodí. No hele, úplnej roubalu v dietní jedniček. Já takhle prostě žiju už kvůli tomu hraní, abych měl čistou duši a mohl prostě rozdávat radost. Tak ať ti to dlouho vydrží. Hynek Čermák! Ano, to bylo.